je spíš asi hodně bahna, to vypadá. Jako tady pak máš nějaký posazení ještě, ale taky se nebyla po tím balkánem. A to je za sebou, ryby. Tak je pejsek hodnej. Trošku to musela táhnout sem, už jsem to leze, jo? No, tam ho zberu sem malej. Potom, teď to nezadete. No, ruku potom, ať to. Koukej. Ardo! Počkej. Oni to všindá! Asi může ale nahoru na tu. Asi může to na tu rampu. Co je tam kouk dítě? Zavři to úplně na to, jo? Táhněte mu to, táhněte se k tomu. Zase potom koukej. Tak a můžete zabrat, zaberte. Zaklepé, Rýsto, zaklepé. Zdrenuje, jo? Ten kameny. Zaberte! Zaberte! Musíme to zavřít! Tam, kurva, musíme! Kurva, kam to táhnu? Nedáš mi to, kurva! Já to mám taky nějaký.